Já vám řeknu, kdo vám dneska hrál, jo? Začneme s vašeho prava. Radek Dostal. My ho milujeme, protože se naučil na basu za 2 týdny a na klavír hraje to Bůh. Bubeník, který teď dělá na vejce. Pavel, který nevím, jestli dám příjmení, ale to je jedno. Ale Pavel, nejhezčí z naší kapely. Když zrovna nemluvím o naší nejkrásnější ženě, teď to si tam naběh. Kristýna Synová. A tu máme Honzu, ten je úplně na všechno. Instagram, ten je zadarmo, Honzu. Honza, vlevo od vás. Úplně náhodou, ale hrozně jsme rádi. Je tady s náma Janča, která si jinak říká Clown Music, takže si ji všichni najdete na Instagramu, protože my se jí dosáháme ani po paty.